A dívej se na to, na ten druhý dublárek. Trošku pravá, vnější otěž. Hole. Výborně. Teď se posaď. Dorovnej. Nerozjíždě, jenom pěkně se. Výborně, bez hla. Dlouho se sbíráme, dlouho se sbíráme. Zase levá venkovní ruka. Sklidu ten koumák. Tělo dozadu, nepřidávej, čekej, super, vezma, přechod do plusu, vnější otěž, zatlačit kolena, dívat se na poslední kolma. Zvednutá brada, trošku otevřená ramena, klid, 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 výborně, super. Opět pravá venkovní otěž, lehce si pohrává. Malinko se zakloň, malinko se zakloň, vydrž, levo no, bez hlad, opět vnější otěž a v klidu ten kolma. Dorovna tu linii, hezky prostředkem, lehonce, tělo dozadu, pojď, pojď, super, výborně, pochválíme Ondro.